Takže já vás vítám u dnešního videa a dneska to bylo z Brawl Stars a jak jste pochopili z úvodu videa, jsem zpátky a doufám, že se vám tohle video bude líbit, tak jdem na to. Tak jo, a doufám, že se vám líbilo moje nové intro. Klidně můžete napsat do komentářů, jestli se vám líbilo nebo ne. A budu rád za každé ohlasy a tomhle videu. A já bych vám teďka chtěl ukázat, jak vypadá můj nový účet a můj starý účet ještě. Co se na něm na ten rok změnilo a jak to bude s tímhle kanálem vypadat nadále. Tak jo. Můžeme na to. Tak, začneme pohárkama. Pohárky mám 61,5 tisíce pohárků, což není špatné. Pak rankedy. Rankedy ty říká absolutně nesnáším, protože už je to několikátá sezóna, co neměnilo, jsou furt stejné modifiery, teďka třeba 3 sezóny po sobě nebyly žádné modifiery, což tu hru dělá jako celkem, jak to řekl, nudnou prostě. No, tak můžeme se podívat na moje brawlery. Tak jo. Začal bych s Coltem. Mám na max ranku, tak. Samozřejmě bych chtěl dát co nejvíc brawlerů, chtěl bych jako všechny nejlépe, jako jo. Ale tak čeká nás ještě dlouhá cesta. Což určitě dáme. Věřím tomu. Takže já tady tohle natáčím další den později, když jsem chtěl editovat tohle video a zjistil jsem, že zbytek toho videa, jak jsem začal hrát, mě nenahrálo. A tak si můžeme dát valentínskou challenge, co říkáte? Tak jo, můžeme se na to vrhnout. Tak já mám tady další hru. Ta první hru, no to je jedno. OK. To nebylo špatný. OK, double hit. OK. To byla dobrá hra. A ten Brawl Ball, co je na začátku, ty 2 hry, ty jsem odehrál, ale smazal jsem si, protože to byla hrůza. Pokud vám tady ukážu někde fotku, tady nahoře vpravo vidíte fotku mého teammatea Edgara. Hra trvala tak 2 minutky a ten Edgar neměl ani jeden kill, ani jednou neumřel, no jednou umřel myslím, neměl ani hit, no neumřel nic, prostě neudělal nic v té hře. No. OK, jsem posral, jsem se stáhl pak. A pokud bude hrát chytře ten healíš, tak ten Griff náš, tak by to mal uhrát. Když já bych ním být ním,
Dal bych si za kaktus a počkal bych, až ten bow přijde a dal bych ulti a vysmažil bych ho. No. Nevadí, že bombička jsem taky nevěděl. Ne, Wi-Fi ne. A to jako mám dobrou Wi-Fi, jako 5G myslím, máme normálně. Ale i tak se to se... Griff to zvládnu. OK. Jak ta hra vypadala bídně z začátku, tak jako otočili jsme to, no spíš ten Griff to potahal. Máme teď další start drop. Nic nevadí. A počkejte, až teď mám start drop. Taky nic. Tak a ještě bych zapomněl, spíš na mapu. Ta mapa. Nebral bych Kenjiho, vzal bych nejspíš Franka asi. Frank byl hodně otravnej, ale beru ho. Já jsem nečekal, že mi to odpálí, já jsem to mohl dát lépe. Nevadí, ale absolutně nevím, co s náma dělat. Zase obruč. No to přestřelím. Nebo děláš srandu. Já to na to fakt nemám. Já jsem měl pokusu jak na namrdaných. To stejný i můj teammate. Ano, není možný, já to trefil. OK, teď si mě hezky udělali. No to tam padne. Nepadne. OK. Stu dobře zahrál.
Já mířím 2 vteřiny a stejně to netrefím. Ale i tak je to výhra. Nahoře můžete právě vidět counter, kolik se tam... No, protože počítadlo, kolikrát jsem vystřelil. Za tu hru a netrefil jsem se. Jako... Basket v realitě miluju, ale... Nevím, tady mi to nejde, absolutně. Jdeme na druhou hru, Basket Brawl. OK. Byla dobrá náhoda, že jsem mi zabil lehce. A můj tým je to úplně pokazil. To vám měl trefit. Tref to. Tref to. A nemáš střílet ultinou. Dej, dej. Dobré, vůbec nevím, jak jsem se k tomu míči dostal. Asi tím, jak na mě skočil tady ten, vypadlo mě jméno. No, jak jsme. No, tak dejte mi minutku, než si vzpomenu. Jak se jmenuje. Prosím, prosím. Nevyšlo mi to. Já tady přemýšlím, jak se jmenuje ten brawler. A přestanu se soustředit. Urňa. Proč mě vypalo jeho jméno? A nevím vzít míč. Hej, já se stydím. Tady tam s nám počítal všech her. Kolikrát jsem to natrefil. Prosím, prosím. Ano. Ano. Ne. Ne. A běžím. Tačí ten koš. Ano. Moje životní hra. Ta trefa. Teď se nutně musím podívat, jak jsem na ten brawler. Samozřejmě máme tady další drop. A jak jsem na ten brawler, asi absolutně nemůžu vzpomnět, fakt ne. Úplně mě vypadlo Surge, no. Ale fakt extrémně mě vypadlo jeho jméno. Tak jo, máme tady další stage a to je Brawl Hockey. A samozřejmě, že znám Mortis a zkusíme nějaké trickshoty. A úplně jsem zapomněl, jaké je téma. Samozřejmě, videa by měli natáčet, chtěl bych natáčet 2krát týdně. Nejlépe.
To jak prošlo? Dobře, jako 2krát týdně chtěl bych je mít jako fakt jako propracovanější. Já na tohle čekala. Možná mi to trefí. Ano. Nahrál jsem mi dobrou nahrávku, dal jsem dobrou nahrávku. Nečekal jsem, že mi tak rychle jako mrazí. Jdu po něm. Nejdu, on dá tu gadgetu. Ale mám dobrýho teammate, který mě potáhl, takže dobrý. Super, zase nic, coiny ale máme. Coiny se budou hodit. A než se vrne na poslední hru, takže chtěl bych fakt natáčet 2 videa týdně. Chtěl bych ten kanál oživit a neplánuju dneska končit. Baví mě to natáčet zase opět a znova. A tak. Tak doufám, že se budete těšit na další videjka. Doufám, že mě budete odebírat. Máte like, odběr, zvoneček. Kdo zná zvoneček, taky blbeček samozřejmě. A můžeme se vrhnout na poslední hru. Ty brďo, dobré, podařil se mě, trickshot. Říkaj, že mě vyjde znova. Ne, dobré, to poslal špatně. OK. Jo, potřebuji se vydělat. On má gadgetu. Ne, já jsem nechtěl dát. Vystřel, dobré. Tak jo, vyhráli jsme. Chyběly milimetry, nevadí. Nebudu to prodlužovat a nakonec jsme vyhráli. A jako, řekl bych, docela dobrým trickshotem tu první hru, ten první pokus. Tak touhle hrou se chci s váma rozloučit. Doufám, že se vám to video líbilo. A tak jo, tohle je konec a tak se mějte a čau, ahoj.